Miloslav Švandrlík Varování ze záhrobí Musel jsem vypadat dost směšně, když jsem stál u Vltavy a zíral na nízký jez, jako starý tulák do vlny Jagáry. Nevzpomínal jsem ovšem na první lásku ani na žádnou následující. Spíše se myslel na Jirku Turka, který měl spolu se mnou dělat vedoucího na dětském táboře ale před 14 dny zemřel v 27 letech na srdeční infarkt. Nikdo tomu nechtěl uvěřit, protože jeho zdraví se zdálo být skálopevné. Všemi kamarády Jirkova smrt otřásla a také mne dokonale vyvedla z míry. Nemohl jsem se na nic pořádně soustředit. A také nyní jsem sotva vnímal, jak děti z mého oddílu tahají z lesa suché větve na táborách. Byli jsme v židlech pátý den a už jsem měl přiléhavou přezdívku. Říkali mi spící pana a asi jim to nedalo moc práce vymyslet. Vlastně jsem s tou přezdívkou v plné míře souhlasil a musel jsem si přitom položit otázku, co tady vlastně dělám. Děti si rozhodně ne tak netečného a beznadějně pasivního vedoucího nezasloužili. Naštěstí jsem byl výjimkou potvrzující pravidlo. Doufal jsem, že se ze svého duševního rozpoložení dostanu. Snad mi pomůže i večerní táborák. Ačkoliv, kdo ví, veselá nálada nebývá u táboráku pravidlem. Tóny kytary dovedou být hezky sentimentální a tklivé písně mohou působit zcela opačně, než bych dnes potřeboval. Uvidíme, co večer přinese. Na stavbě pagody se doslova vyřádil starý skaut Kalenda. Muž s plnovousem, který bezpečně ovládal morzeovku, signalizaci pomocí vlajek, vázání uzlů a samozřejmě stavbu pagody, kterou považoval za svatou věc. Nestrpěl, aby hranice byla naplněna něčím jiným než dřevem. Žádné smetí v ní nemělo místo. A zapálena musela být přinesenou pochodní. Na všechny detaily kladl takový důraz, že děti žili v očekávání nejvznešenějšího okamžiku svého života. Do jisté míry jsem toto očekávání propadl i já. Zvláště, když jsem viděl vzrušení jako před štědrým večerem. Takový pocit se šíří velice intenzivně. Sotva se začalo stmívat, hrnuli se děti ještě s nedojedenou večeří na místo mimořádné události. Také vedoucí se tvářili jako při zahájení olympiády. A kalenda si připadal jako archanděl Gabriel, který rozžehne táborák mečem plameným. Já jsem ovšem radostně kvitoval něco úplně jiného. Na slavnostní večer zůstala v táboře i Petra Jelínková. Půvabná dívka z kuchyně. Bydlela v nedaleké vesnici a hned po směně se vracela domů. Velice se mi líbila, ale neměl jsem mnoho příležitostí s ní promluvit. Vyměnili jsme si úsměv nebo pár bezvýznamných slovíček a to bylo všechno. Dnes večer to mohu napravit. Aspoň jsem v to doufal. Účastníci slavnosti se rozsadili kolem pagody a mně se skutečně podařilo obsadit místo vedle Petry. Nezdálo se, že by jí to vadilo, dokonce se na mne povzbudivě usmála. Pak už to začalo. Kalenda si neodpustil slavnostní projev a podařilo se mu dojmout sama sebe. Slzy se mu řinuli po tváři a tak zachránil situaci tím, že zapálil pagodu. Vyšlo mu to hned na poprvé a plameny vyšlehly vysoko k večernímu nebi. Děti se jako na povel mocně rozhlaholili a bezchybně zapěli kultovní píseň Červená seline záře. Bylo to krásné, vznešené a romantické. Chlapci se pokoušeli dotýkat dívek a mnohé jim to dovolovali. Vedoucí se nepokoušeli jim v tom zabránit a nivě zírali do plamenu. Kalenda bušil do kytary, a přihozoval do ohně připravené větve. I já jsem byl dojat. Stiskl jsem Petře ruku a ona můj dotek přijela s porozuměním. I tehdy, když jsem mi vzal kolem ramen, při stezce, která vedla oklahomou, se mi prvně políbil. Ani v tomto případě nebyla proti. Zdálo se, že budu mít úspěch. Cítil jsem se jako probuzen z ošklivého snu. Už jsem nemyslel na mrtvého kamaráda, ale na živou Petru. Naštěstí měla pro mě naprosté pochopení, až mě to překvapovalo. Prožil jsem krásné dvě hodiny a vydržel bych sedět u táboráku mnohem déle, než mě bylo dopřáno. Jenomže kalenda, ať sám opojen po svátnou září ohně, měl v sobě pedagogickou odpovědnost. Bylo třeba skončit a zahnat okouzlená dítka na lůžka. Stejně je to hrůza ponocovat přes jedenáctou hodinu. A tehdy jako by se polekala i Petra. Prohlásila, že se domů sama bojí a tak si téměř vynutila můj doprovod do vesnice. Vyhověl se mi velice rád tím spíš, že byla krásná letní noc, nebeplné hvězd a obrovský bílý měsíc, jako by se snažil zakrýt celou oblohu. Třeba že neměl šanci, producíroval se utěšeně. Šli jsme pomalu jen co noha nohu mine, držel jsem Petru okolo pasu a každou chvíli se mi políbil. Možná očekávala víc, ale výbojnost nepatřila k mým přednostem. Představa, že bych zautočil hned v den seznámení s dívkou, mi byla nahony vzdálena. Stačilo, že se mi točila hlava a dostavovala se zamilovanost. Do vesnice nebylo daleko. Doprovodil jsem Petru ve vší počestnosti k domku jejich rodičů, ještě se jí trochu pomuchloval a pak už je se jen díval, jak mizí zavrátky na dvorku. Krásný večer skončil a já jsem se vydal na zpáteční cestu. Měl jsem Petry plnou hlavu a v příjemné náladě jsem se vracel k táboru. Vyrušil mě zvuk zvonů. Na věží starého kostelíka uprostřed hřbitova odbíjela půlnoc. Procházel jsem právě kolem a náhle ucítil záchvě v hrůzi. Reflektor měsíce ozařoval hroby, které byly bělejší než mouka. A nad nimi se vznášela tajemná pára, unikající z hlubin. Bylo mi jasné, že hřbitov ožil jakousi tajuplnou a mě neznámou formou života. Měl jsem co dělat, abych nezačal křičet. Tím spíš, že jsem nejenom cítil přítomnost tajemna, ale i to, že o mne projevuje zájem. Rozběhl jsem se po silnici, která se klikatila lesem do údolí a lámal jsem všechny osobní rekordy. Na Petru jsem úplně zapomněl a vůbec celý večer se rozplynul jako kostka ledu ve sklenici vody. S vykulenýma očima a zježenými vlasy jsem pádil k Vltavě a neodvažoval se nejen zastavit, ale ani nepatrně zvolnit. Stále jsem cítil někoho v zádech a byl jsem přesvědčen, že mě nějaká neznámá síla pronásleduje. Konečně jsem doběhl na louku před starým mlín. Ve kterém jsme přebývali. Ale ani tady jsem se nezastavil. Vběhl jsem do chodby a po dřevěných vrzajících schodech se řítil do prvního patra. Otevřel jsem dveře malého pokojíku, ve kterém jsem měl postel, a teprve tady se vyděšeně rozhlédl. V zápětí jsem ještě víc zneklidnil. Okno bylo otevřené do kořán a měsíc svítil přímo na mou postel rychle jsem přibouchl okenici a pečlivě ji zakryl pokrývkou. Světlo sice pronikalo do pokoje i nadále, ale nebylo již tak sugestivní. Sedl jsem si na postel a třásl se jako v horečce. Dost možná, že jsem ji měl. Cítil jsem, že mám všechno propocené, ale odskočit do umyvárny jsem se neodvážil. Tím méně k řece. Po chvíli jsem se natáhl na lůžko a pokoušel usnout. Nešlo to. Stále jsem před sebou viděl hřbitov o zářeným měsícem a cítil tu podivnou sílu, která mi nebyla přátelsky nakloněna. Usnul jsem až k když začínalo svítat. Spánek mě však zřejmě přepadl jen proto, aby mě ještě více zneklidnil. Způsobil to ten sen tak živý, jak jen si lze představit. Připadal jsem si náhle jako v biografu nebo u televizní obrazovky. Neobjevil se však slavný herec, ale můj zesnulý kamarád Jiří Turek. Nebudu ho citovat přesně, ale řekl mi přibližně toto: Dnes jsem za tebou přišel poprvé. Musím ti sdělit, že zemřeš právě tak jako já. Na srdeční infarkt. Ale budu tě varovat ještě dvakrát. Po třetí se vydáš se mnou na dalekou cestu. Zmizel a já se probudil. Celé tělo mě bolelo a nejvíc ze všeho hrudník. Hlavně jeho levá část. Srdce mi prudce bušilo a v té chvíli by mi nikdo nevymluvil. Že se o mne nepokouší infarkt. Hned jsem se rozhodl odjet na vyšetření do Prahy a na tábor se už nevracet. Zřejmě jsem se nikomu nezdál nepostradatelným, jelikož můj úmysl byl ze všech stran ochotně podpořen. Zejména Kalenda hýřil soucitem a pochopením. Kdyby ho prosil, snad by mě do Prahy odnesl i na zádech. Měl jsem tedy vše snadné. Jen jsem trochu litoval, že jsem se nemohl rozloučit s Petrou, která se nedostavila do zaměstnání. Ani to mě však příliš neranilo. Z pocity nemocného, zdecimovaného člověka jsem odjel z přírody do Metropole. Dva dny jsem strávil na středisku v nemocnici. Absolvoval jsem všechny možné prohlídky a úpěl u celé řady lékařů. Snad všichni mě považovali za hypochondra. Byl jsem podle nich zdravý jako řípa a žádné viditelné nebezpečí mi nehrozilo. Nemohl jsem tomu uvěřit. Stále jsem měl před očima vážný výraz kamarádovi tváře a jeho předpověď jsem rozhodně nebral na lehkou váhu. Pak jsem se přece jen připustil, že v současné době je můj zdravotní stav uspokojivý. Ale kdo mi zaručí, že se náhle nezmění? Vždyť už následující noci se může Jirka znovu objevit. To bude po druhé. Poslední zjevení se stane katastrofou. Zdálo se mi, že k tomu dojde v nejbližších dnech, a proto jsem každý den usínal s hrůzou. Prozatím se nic nedělo. Chaotický, trhaný spánek mě vysiloval. Ale Jiří o učinkování v mých snech nejevil zájem. Ani se v nich nemihl, natož aby vyhrožoval. Přesto jsem se nedokázal uklidnit a úzkost mě zcela neopustila. Poněkud zeslábla, ale stále mi zabraňovala žít normálním životem. Přestal jsem sportovat, pít alkohol, kouřit a číst vzrušující knížky. S ženami jsem se stýkal jen výjimečně a se vší rozhodností jsem se bránil uzavřít trvalý svazek. Nedíval jsem se na drastické filmy a televizi zapnul pouze při pohodových programech. Už jsem nebyl tak vyděšený, ale o normálním životě se mluvit nedalo. Trvalo to dlouho. Staví úzkosti mě soužily měsíce, pak roky a posléze desetiletí. Teprve po šedesátce jsem se dopracoval k jisté životní rovnováze. Teď už jsem smířen s nevyhnutelností osudu. Neprotestuji a nic proti němu nepodnikám. Až se mi ve snu zjeví Jirka Turek, nezhroutím se a přijmu jeho návštěvu v Lídně. Zvláště, když mezi jeho druhou a třetí návštěvou bude stejně dlouhá pauza jako mezi první a druhou. Umřít v devadesáti letech není zase taková tragédie.